Počkat, pozor, kolik je hodin? 18:40, vidíte to? Furt stěžujete, že točím v noci. Každopádně, jelikož už jsme se dlouho nepodívali na žádnej kvalitní Reddit, tak se dneska podíváme na expectation vs reality, neboli předpoklad vs realita. Můj manžel se snažil předělat tenhle báječný koktejl. Tyjo, ten vypadá ale fakt hodně dobře, že? Podívejte, takže to je jako dolfín jasný a máš tam to brčko a tu borůvku, to vypadá fakt dobře. Dobrá, jak to vypadalo? O! O ne! Cože? Co to má být? Už nevím, jestli já absolutně nevím, co se tady děje, ale opravdu se toho trošičku bojím. Ježiš, ten deštník, všechno, tam prostě není na tom nic správného. To je tak všechno hrustý. Dobrý, jdeme dál. Ale tohle jsem fakt vidět nechtěl. Tenhle oblek stál 35 tisíc korun. Ne. To nemohlo dopadnout tak špatně, já tomu nevěřím. Takhle to nemohlo dopadnout, to je fake určitě. To nedoufám. Tyhle fakeový zuby, co si můžete koupit na internetu. OK, takže takhle vypadá ten náhled. Lidi, jste připravení, tady máte jo before a after, tady se neusmívá dobře, tady se usmívá krásně. Oh, ne. Ježišmarja, ne. Lidi, já bych radši neměl teda žádný zuby než tady tohle. Nebo já nevím, jo, sorry, ale jako musíte. Když to vypadá tak strašně špatně. Sorry jako, ale tohle nemůžete prostě. Tohle nemůžete mít na sobě reálně. Oh, to je fakt zlý. Takhle chci, aby to vypadalo a takhle to dopadne. To je určitě od Billie Eilish, co? Chceš vypadat cool. Jenom Billie Eilish může mít takový vlasy, jo, bacha na to. Lidi, tenhle sestřih jí stál 10 000 korun. 4,5 hodiny to barvila. To je fakt špatný. No, někdo neumí míchat barvy. Já jako zkušený člověk už jsem se několikrát obarvil svoji hlavu. Takhle to vypadá na obalu a takhle to je náhodou v pohodě. Ale jestli to má být bonbon naplněn nějakou šťávou, tak je to úplně krásné. To bych si nestěžoval. Je to teda pořád nadávka cukru, ale je to přesně to, co mě vždycky pomůže přes moje deprese. Takhle vypadá bez drog a takhle vypadá. O ne, po drogách. Takhle přesně tohle důvod, proč nemáte brát drogy. Vidíte to, co s váma udělá? Já bych to reálně nepoznal. Musíte mi vědět, co jsou ty uši. Jak si mohl někdo myslet, že ty uši jsou dobrý nápad? Ty zuby, OK, dobrá, nebudeme se už na to dívat, jdeme dál. OK, dobrá, víte co, jdeme dál. Nebudeme se už na tohle radši dívat, jdeme dál. Promiň, Santo. Jako alespoň je tam nějaký orel, to je pravda, alespoň něco. Lidi, přijde, to je jak YouTube, jo, prostě musíte udělat dobrou náhledovku a prostě, teda, to je jak okolní YouTube, OK. U mě náhledovky jsou špatný. U mě přesně takhle vypadá na náhledovce a takhle to vypadá v reálném životě. Jo, prostě krásný, plný, hodnotný. Spoustu zábavy z toho. Dobře jí vyklikbejtili. OK. O ne, a tak to je v pohodě. Jako nevypadá to až tak zle. Na tohle nemůžeš nic říct. Jako je pravda, že to vypadá úplně jinak, ale kolik to vůbec stálo? Ne, víte co? Já to nechci vědět, kolik to stálo. Já to nechci vědět. Myslím si, že to vidět nebudu, tak budu možná spokojený s tím životem. Tohle jsem si objednala z mý místní čínský restaurace. Takhle to má vypadat. Vůbec, takže to je pečivo a v tom je naládovaná nějaká omáčka s masem. A tohle dostala, cože? Že to je úplně jiný. Že to je úplně, to je úplně mimo. To prostě to ani není. To není ani stejný produkt, většinou ten produkt je stejný, ale špatný. Tohle je prostě úplně z jiný dimenze. To je skvělý. Mně se strašně líbí, jak oni. Oh, to je tak špatný. Proč by tohle někdo dělal? Ježiš, ne, já nevím. Já tohle nechci ani bránit. Tohle je fakt depresivní. Jako aspoň to maso tam je. Já nevím. Je to hamburger, no. Objednal se z dumplingy a dostal zambáč. Já nechápu, proč to štve. Jídlo jako jídlo, jo. Buď rád, že nějaký máš. OK, tady máš červený, oranžový a zelený. A když to otevřel, tak tam bylo tohle. Fuj. Představte si ještě, že nemáte rádi ani ty pomeranče. Mimochodem není jich tam nějak málo, jako sorry, ale tohle je celý balení. Já nevím, jestli mám nadávat, že 90% toho obsahuje vzduch, anebo že tam dali pomeranč. Víte co, já mám rád pomeranč, mě by to nevadilo. Unicorn cake, dobrá, to nevypadá až tak zle, jako je to furt hnusný, sorry, musel jsem to říct, ne, je to dobrý. Ale takhle bych to určitě já nezvládl. Některé věci bych tady ale zvládl na tímhle. OK, takže tady máme expectation vs reality, ale tentokrát je to úplně stejný. To je vzácný, že to úplně je stejný. Mně se líbí, že lidi musí už fotit, že se to trefili. Takhle mě vyrostly moje mrkve a tohle jsou kupovaný vpravo. No, kamaráde, musíš taky použít steroidy nebo něco. Jako musíš to něčím napíchat. Říkáš, že ti to vyroste, pojď na to. To jsou fakt jako depresivní mrkve. Co tohle je? Co je tady tahle malá? Já mám pocit, že ji vytrhnul moc brzo. Tenhle hotel v Polsku, takhle to vypadá na náhledovce, na bookingu asi nebo někde. Ne, tohle nemůžu myslet vážně. Oni vyfotoshopovali úplně celou. Nejenom, že vyfotoshopovali tu barvu, která je děsně hnusná v reálném životě, ale ještě ten komín prostě, všechno okolí tam oddělali. Tak to je next level. Jako tady vypadá fakt pěkně ten hotel. Já k tomu nemůžu nic říct. A i ten plot, všechno, alebo i ty stromy tam dodělali. To jsou fakt zrůdy, že? To by tak strašně moc věcí předělaných, já se to vůbec neuvědomuju. KFC promuje svůj nový. Ne, já mám rád.
nešahejte mi na ně. Hashtag no sellout, jo. Já ani nevím. Musíme někdy udělat nějakou válku fast food. Abych strašně chtěl udělat nějakou ochutnávku. Já rád jím jídlo. Nevím, proč vám tohle furt říkám, abych měl přestat. Dobrý, jdeme dál. Dobrá, takže tady máte dvojitý smažený sýr a mezi tím máte ještě, nebo ne, já nevím, co to je vůbec. Jo, a tady jo, guacamole. Podívejte, kolik je tady guacamole. Od toho té zelené omáčky nahoře. A tady tohle. Ježiši, jo, to jenom se toho dotklo, to se jenom na to podívalo. Já nevím, jestli tomhle mám něco říkat. To je... Je to krásný. To vpravo je ještě hezčí. Já bych radši to vpravo než to vlevo, když na to teďka se dívám. Realita je taková, jakou si ji vytvoříš. Jo, takhle, to je nějaká čínská polívka a on si tam reálně udělal ty šrimpy. To je geniální. No jo, no, musíš si to sám upravit. Jako co k tomu říct? Každopádně tohle bych si nedával, já nesnáším. Fuj. Tady máme nový snídaňový burger z waflí. Aha, z vajíčka a máš tam ještě aj nějaký maso a sýr. Jasný, to vypadá fakt dobře, že? Dobrá, pojďme se podívat, jak to vypadá. O! Oni. Jako, snědl bych to, jo. Ale zabolelo by. Asi bych se na to až tak moc netěšil. Není to tak vysoký, jak na fotce, ale i tak dobrý. Jo, to je pravda. Hele, já už tady oceňuju, že aspoň částečně se k tomu přiblížili. Někteří se k tomu ani částečně nepřiblíží. Shopping na internetu a vrany. Nebá fakt hrozně. Nebá fakt špatně. Já, jako, proč ne? Na druhou stranu. Jasný, takže tady máme náhledku. Tady máme nějaký obal, když si to koupíte. A potom v reálném životě dostanete tohle. Oh, ne. Já jsem přestal ty balený potraviny, já jsem to jednu dobu jedl, jako fakt krátkou dobu, OK, to jsem měl svůj nejnižší spodek života, neměl jsem chuť ničemu, ani už jsem se ani nevařil, prostě jsem si kupoval, bylo to fakt špatný. A jedl jsem, mám pocit, že jsem jedl jenom balený lasagne, protože ten zbytek byl fakt katastrofa. Expectation, besera, jak to tam přidělala. No jo, no, smůla. Smůla, hoši, možná příště, jo, možná příště. Chtěl jsem vypadat jak anime postava. Jo, tady ty fialový brasy. O, nepovedlo se ti to, no. Co k tomu říct? Proč jsou všichni fialový? Taky, mám se taky udělat fialový vlasy. Teďka všichni mají fialový vlasy. Tady máme další šaty, takhle vypadají na internetu a takhle vypadají. Myslím, že ty potisky jsou i mimo. To je geniální. Jako jedna věc je třeba střih, nebo nějaký věci jsou tam trošku jiné. Ale jakmile ten potisk je i mimo. Mě zajímalo, z jakých šatů to dělali, když to fotili. Takhle vypadá můj oblíbený burger. Náhodou, to bych snědl. To bych do sebe lup. Jako v pohodě, jo. Je tam pořádný kus masa. Ten jako nevypadá tak na foce, ale... Tak to chvilku budeš mít žaludku. Jako, sorry, že to říkám, jo. Tvůj žaludek je moje jedno, jak to vypadá. Wow, ta vypadá fakt dobře, ok. Takže takhle vypadá v reálném životě. A postava... What? Počkat, ne. Oh, oh. Ne. Vidíte, to je tak strašně mimo. Oh, ten výraz, já se jí normálně bojím. Já se jí, jako jí fakt bojím. Oh, to je tak strašně dobré. Oh. OK, dobrá, jdeme dál. Oh, to vypadá dobře. Dobrý jídlo. No, ale tohle dostanete. To vlevo, to bohužel, to není realita, hoži, jo. A dámy. Hotel Alpha, OK. A, ne. No jo, rekonstrukce, hele, buďte rádi. Takže tam rekonstrukce. Vychodili by se mi, že ten vchod je úplně mimo. Tady máte úplně jiný nadpis. Proboha, jak to tam... A mě ten vchod do toho hotelu je tak strašně jiný. Snažil jsem se přetvořit nějaký kytky v realitě. No, to vypadá pěkně, jako nevypadá to... Mně se to třeba nelíbí, já nevím. Já si nechci mít doma lepky, ale jako vedle toho asi pěkné, no. Dobrá, tady takhle vypadá ten dort a no, to není až tak zlý. Jako ty oči teda mohly být trošku méně creepy, ale vypadá to pěkně náhodou. Jo, dobrá práce, to chtěl slyšet, že? Dobrá práce. Objednal jsem si pořádný cheeseboard, tady je náhledka cheeseboardu. Oooo, tak to je, ale... Tady tohle je přesně důvod, protože se bojím objednávat věci z hotelu. Tohle vždycky dopadne stejně. Tohle je důvod, proč se prostě neobjednávají věci z hotelu. Mimochodem mám pocit, že tohle už je protizákonný. Že tohle už přesahuje ten clickbait. Jo, já bych už jenom taková ta šedá sfér, ale mám pocit, že tady tohle jde úplně mimo čáru. Dobrá práce. Roast beef. To vypadá... ne. Jako aspoň je to plus minus podobný. Já je musím bránit. Nechal jsem si to profesionálně obarvit. Ježíš, zase další fialové. Dobrá, není fialová a šedá teďka. To je jeden. Takže paní zase to špatně obarvili, no. Naposledy to jsem si koupil Maxi Burger ve Švédsku. OK, dobře, fajn. Tohle už zase trošku mimo. To je trošku mimo. Navštívil jsem dneska skvělou sochu. OK, no. Ježíš, to je fakt malá. To je fakt malá socha. To je dobrý clickbait. Tohle jsme si objednali vlevo a tohle jsme dostali, what? Ne, to nemůžu myslet vážně. Ne, to je tak strašně mimo. Ach jo, ten nejhorší, protože na to celou dobu čekáte a pak to dostanete na den těch narozek. A tohle se vám stane.
spůla. Dneska jsem byl na Air Show, což máte vždycky takový ty letadla, jak se snaží dělat různý triky. Představa a reálit. Jako máte tam pár teček, no. Ale je to pěkné náhodou. Dobré, krásné tečky na obloze. Lepší než jsem čekal. To je ono. To je ono, to je obličej, který potřebuje. Ah, to je dokonalý, to je fakt dokonalý. Každopádně lidi, tohle do mě bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit odběry na tenhle kanál. Budu se to moc vážit, každopádně ještě díky a zatím čau.